takže jo, moje jméno je Tornado a já tě vítám u nového videa. Dneska to bude video z Hypixelu. A na Hypixelu si zahrajeme Bedwarsy. Takže doufám, že to bude úplně mega přehypované videjko. Já jsem teď nahypovaný jak veverka, protože jsem bral přišel ze školy, ale to je jedno, na to se já nemůžu vymlouvat, takže řekl jsem vůbec, co si zahrajeme, jak se to zapomněla. Kdyby něco, tak si dneska zahrajeme Bedwars. Budou to Bedwarsy na Hype, to už se taky říkal, bože. Takže ještě jednou, budou to Bedwarsy na Hypixelu. A já už nevím prostě, co bych řekl, tak... OK. Já nevím, co bych víc řekl, takže OK, užijte si videjko. A já se připojím do hry a čus. OK, doštěkal mi tu pes, čekal jako chvilku, ale to se nebudu zaobírat, protože ten... WTF, proč tolik vůbec to byl tu postel? Kamo, ne, já to potřebuji rozkombit. To rozkombím jak John Cena, kamo. John Cena v akci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, jo. Kolik to stojí ta kravina, ten fireball, nebo co to je, jak se to jmenuje? Jsem viděl někde na videu a strašně se mi to líbilo, že to ruku... Jo, tady to je. Stojí tolik, 40 lol. Dám si to sem a chybí mi sekira, že jo. Ne, proč jsem upgradeul krumpáč? Dobrý, máš svoji sekirku. Mám svoji sekirku, to je v pohodě, to jsem chtěl celý svůj život mít. Svoji vlastní sekirku. Ne, nechtěla, to je jedno. Ze hovno. Koupím si tady tohle. Oh my god, já mám 22 goldu, co si můžu koupit? To. Co? OK. Možná bych mohl upgradenout i tohle, já mám docela těch... Ne, nebudu to upgradeovat. What the fuck? No, nůžky nemůžu upgradenout. Koupím si druhý fireball, ano. Fireball, OK, tak. Možná si nakoupím si zlatý jablíčka. Konkrétně 4. A co si můžu koupit za emeraldy? No nic, nebudu to úplně nějak... Jo. Aha, oni zničili greeny, takže to znamená, že i když teď logicky půjdu na modrý, no, oni se spavnou ten modrý. Jsem myslel, jak budu úplně kámo nahypovaný, že zničím postel, ale nebudu nic, protože ten brat se spavnul a já absolutně nevím, kde jsou naši, což je jedno, ale mě to vadí. Ty vole, já tady stavím bridge, ještě spadnu, že? Tak, postavíme jako úplně amatérskou cestu. OK. Mě spadlo sluchátka. Tak už ho mám zase nasazený, OK. Ty, moje chvíle. Nenápadně, kamo, hlavně nenápadně. Dostal jsem 4 coiny, nevím za co. Kamo, já jim to zničím. Počkat. Fireball. Ono to nic neudělalo, cože? Teď chci vybombit, kamo. OK, tak asi nic nebude, protože ten brz o mě dobře ví. A to se mi vůbec nelíbí. Je tady jeden nebo dva? Pojď sem, kámo, pojď sem. Vypadá, on má, kde vzal sharpnessku? Nebo prostě enchant lamage, já nevím. Co mě to sedá, chci taky enchant lamage. A ne. OK, asi jsem přišel o všechny věci, protože... Jo, dostal jsem sharpness 1, to se hodí, kámo, to se mega hodí. Já si koupím ještě jednou ten fireball. Fireball. Protože mě sere jakože, co to dělá, kurva. Co mě automaticky upgradelo. Koupím si... Můžu to? Lol, můžu to upgrade. Protection 1. Upgrade, já nemůžu to, OK, nic se neděje, jsem absolutně v klidu, protože jsem mega chillový hráč. OK, já zkusím ty blučka ještě jednou, trošku je rushnout, protože tam, nevím, jestli to byl zelený, ale šel tam taky. A doufám, že nemají teda emeraldy, protože jsme, jo, on tam fightí s tím. Pojď, kámo, on si mě nevšimne, že? No jo, kámo, GG, ne, že nemají zaplý ty zvuky. Choose, baby!
Jak se máš, co děláš, dostaneš kombo, drag. Chceš týmovat, ok, čus, kamo. Čus, jak se máš, kamo, ani hit si mi nedal, takže se nemusím healovat. Sponge, k čemu je sponge? Koupím si fireball, když jsem ho vůbec nepotřeboval. A koupím si tady pár blockensonů, dám si sem. A jeden modrý přežil, předpokládám, že tam vyfightil toho našeho. Takže já teď, jo, blučka už skončili. Jo, ok, blučka už skončili. A žije postel jenom nám, takže... Ne, nám nežije postel, nás zničili. Nebo, ne, počkat, nám žije postel, kurva, co dělám? A redkám ještě žije postel. Jo, jako ty redky nezabiju, teda ty redky jako, ty nezničím prostě za nic. Ty tam mají takový hradby, že to není možný. Nebyl se střelil? Fuck. Haha, kámo, letíš dolů. A teď jdeme postavit tam nějaký bridge. Nechci zase bridgeovat, protože vím, jak by to dopadlo. Tam postavím tu cestu a tak se. OK, cestu jsem úspěšně dokončil. Vypadá to, že o mě neví. Ne, oni mají tady bose. Cože? Oni tam mají bose. Ach jo, OK, to se nepovedlo. Tohle to se nepovedlo, protože jsem to zahrál jako úplný retard. Prostě... No nic, zkusím to ještě jednou. Když to teď nevyjde, tak bych teoreticky mohl zkusit zabít ty greeny, protože ty greeny, ty mají ripostel a jenom jsou tam zastavený. Zase čekačka. Takže, ježíš, proč jdu k modrým, když jsem zničil. Plán je takovej, že mám dřevěný meč. To je number one 1, co jsem vám chtěl říct. Tenhle týpek, to je number one 2 je to, že jsem vám chtěl říct, že tenhle týpek scipne. A třetí věc, jsem vám chtěl říct, že jim chci zničit postel, ale tam mají toho bossa, ty vole, mi sere. Čekat. Pastičku. Zkusíme pastičku? Ne. Nezabije, co? Nebo ne? Já to chci zkusit, protože mi se to povede, kámo. Pojď sem. Má luk? Má luk, lol? Kde vzal luk? Já nechci, abys mě zabil lukem. Pojď fichtit. Vypadá to, že jde lukem, co? Dělá, že je AFK, to jsem taky dřív dělal. Už má zase ty vole v ruce retardovaný luk. OK. Tady budu zase debil poskakovat. Pojď sem, vystřel po mně. Ty vole, on mě fakt trefil, jo. Má dobrý ping. Po mně střílí. Mě minul. Teď se natahuje luk a teď mě zase mine, nebo mě trefí. Střílej. Ty vole, to já nejkašlu, tady má cenu. On stejně pak půjde na střed, takže ho zabiju na tom středu, nebo možná ho nezabiju, ale to je jedno. Já si tady seberu ty emeraldy, protože ty vole, kolik? Cože, tolik emeraldů? Jakože really? Počkat, tak to si jdu nakoupit, jako čus chlapí. Čus, zase jdu nakoupit. Já jsem se lek. Myslel si lek, že nejsme... Ježiš, já jsem debil, já jsem mu tam mohl poslat tu gravity, teda ten fireball a zničil bych ho. No nic, lol, brzma. Jo, už taky máme toho bossa, super. Já nemám na to diamanty, abych tím upgradenul toto. Ale zase si můžu za goldy si koupit ty gaply, jsem chtěl. No, jeden si nemůžu si sežrat, jestli nemůžu sežrat gapl. Ne, můžu si sežrat gapl, WTF? A proč bych si kurva nemohl sežrat gapl? A co si, mám diavěci, lol. Tak kámo, neříkej mi, že teď to prostě nedám ten rush. Ale oni si asi sezbírali irony a soused tady musí řezat dřevo. Doufám, že to neslyšíte, protože to by byl fail. Ale OK. Ježiš, jo, aha, už jsme jenom my a redky. Kde jsou zase ty redky? Kurňa, tam jsou modrý a tam jsou redky. Come on, red, on má ten luk a on je úplně s tím lukem.
Úplně má pořád ten luk nebo nemá? Tam pošlu ten fireball. Nic mu to neudělalo. Nech mě, ty mě nesestřelíš, kamo. Rip, pojď. Pojď, try hard mod. Čus! Já tě nemůžu hitovat, lol? Já nemůžu hitovat, už ho můžu hitovat. Jsi mrtvej, kámo? A ještě tebe zabiju, pojď sem. Ježiši, mori, pojď sem. Ty mě zhodíš, že? Ty mě zhodíš. Ne, nezhodíš, protože neumíš. No, dobrý, vyhráli jsme, takže mě se s váma loučím při tomto videu, doufám, že se vám tohle video líbilo a u dalších videí zatím čusky.